Ještě jednou krásný den, vážení přátelé, moc vás zdravím s Osvětimi a nacházím se na místě, které, jak vidíte, není hojně naštěvované a takzvaně jde mimo ten mainstream. Ale je to dost teda zvláštní věc, protože když se takhle podíváte za mě a já ještě udělám obrat na druhou stranu, tak toto nejsou jen tak nějaké obyčejné koleje, ale to jsou koleje, které vedou do Osvětimi a následně vedou do Březinky, zhruba nějaké 3-4 kilometry za mnou. A nevšiml jsem si, že by to tady někdo naštěvoval nebo že by to někoho zajímalo, ale musím říct, že to je přesně ta věc, která vlastně tvoří ten celek a zároveň začíná a i uzavírá ten kruh, protože nebýt takovýchto kolejí, tak nebylo možné transportovat ty lidi do Osvětimi.